Necháme jdou spíš za hlavou, vytvoříme dneska poslední hru. A uvidíme. Jdeš na dovolenou, prosím tě. Šašo. Pojďme trénovat, pojďme vlakovat. Tak, tady potřebuji trénovat na tu technologii, viď? To by zase na design. Tebe prostě tak nějak všeobecně. Ne, taky na design. Mbox 360, že bychom zkusili něco na Mbox 360? Velké hry, na to ještě nemáme. Na to ještě nemáme. To je nad naše síly. Zda, že by ty publishing kontrakty byly už, co? Ne, možná jsou, ale můžeme zkusit zase nějaký publishing contract, něco takového jako. Je to pro mládež, to znamená, že to hodíme na, jo, zkusíme to zase. Uděláme dvě hry, uděláme jednu s vlastní a jednu pro publishing contract. A pak to zabalíme, budeme spát. Ještě na dovolenou vy... Tebe jsem chtěl vyhodit, ale teď to asi neudělám, teď si tě asi nechám. Líbíš se mi. Fanoušku je docela dost, teďka už to nějak máme pokrytý. OK, tak jo, můžeme na to. Jsem říkal, any topic RPG, RPG, big topic. Něco, co táhne mladý. Mladý táhne fantasy a sci-fi. A je to RPG, to sci-fi moc nebude fungovat. Dungeon RPG, ale jo. To jsou úplně originální název, si myslím, Dungeon Crawler. Platforma jakákoliv, zkusíme ten Mbox teda, uvidíme jak to na to ty mladý budou reagovat. Hell Engine, grafika 2D, Big Hold, 5 milionů, dobrý, dobrý. Čekali jsme to horší. Tak je to RPGčko, takže potřebuje dobrý story. Tohle úplně můžeme vyhodit. Potřebujeme tak nějak tu, jak to říct, potřebujeme tak nějak vyvážit to docela dobře. Tak engine, půjdu já s dovolením, děkuji. Klasicky hodíme boost. 15, plus 15, ty krásu, hezky. Vysoký design, to je dobrý. Trošku víc do dialogu. Jaden je správně, tenhle frajer je správně, Damian je správně. To vůbec nepotřebuju. Musím hodit trošku víc do technologie v příštím tom. Dáme dobrou grafiku. Vidíte sami, že ten design je obrovský, ta technologie je malinko níž. A není to jenom o grafice, že? Soundtrack, jestli bude to mít dobrý zvuk. Design co je ta virtuální ekonomie, nepotřebujeme vůbec. A nepotřebujeme ani bohatý příběh. Tak jo, Jaden dělá zvuk, já dělám grafiku, kdo nám dělá, Damien nám dělá. Ne, ty nám budeš dělat. Design světa, děkuji. Udělám ještě to, že to zmarketuju. Má neuvěřitelný čísla tohle hra, no, ale záleží. Nu. Vyhodíte to obrovský množství bugů. Za dva měsíce Mbox první skončí. Jsme čekali, my jsme na to, my jsme ani nedělali hru, že ne? Tak jo, tohle je dobrý, si myslím, tohle je v pohodě. A dáme tomu ještě nějaký časek. Design 300. Book, pryč. Dva rekordy. A netvrdím, že se nebude zase prodávat, protože to už bych fakt neunes.
Nechce přidat Jeremy Saunders, my se chceme, nechceme se přestěhovat, že jde ne. Ještě nemůžu vyhrožovat, už nic nenapadá, už je mrtvá tvoje rodina, tvoje rodná vesnice, už fakt nevím, co bych ti dál řekl. No je to zase prostě v prdeli. Já nevím, no, jakoby jak, co je na tom špatně, tak nějak úplně. Nejnovější technologie. Asi zkusíme nějaký nový téma, potřebujeme. Cože? Je to je publisher, aha, tak proto. Jsem si říkal, že by to bylo moje, to by byla paráda docela. Ne? Ne, uděláme, máme tady přijde nějaký nový téma, uděláme nějakou akci. Máme tady tu postapokalyptickou, jasně. Postapokalyptická akce. Se jmenovat Fallen. Střední pro všechny, no spíš na no, dospělý dost. Ne. Ne, pro všechny. Já nechci rozlišovat. Nikdy se netrefím, tak 3Dčko rozhodně. Zkusíme naši novou grafiku. A... engine potřebujeme vysoko, základní fyzika, tohle, tohle. To vůbec není potřeba. Achievementy na kakat. Save game. Něco z toho můžeme vyhodit. Multiplayer není potřeba. Video playback. Multiplayer? OK, tak to necháme. Jo, to se mi líbí. Robert Rameno nemůže dělat engine. Engine musí dělat... tenhle frér. Robert, mám tady gameplay můžu dělat já s klidem. A story questy bude dělat nejlepší, jo. Tak, nalákáme se na konvenci už. Já jsem dělal malou budku, já jsem nedělal tu větší už. Jako prvé. Už přišlo tolik lidí. Pořád nejsme v top stovce, my znamenou kolik potřebujeme, abychom... BOOST! Zase to jsou velká čísla, ale nechme se zmást, to už tady jednou bylo. Tak trošku ten design, ty dialogy můžou malinko utrpět. Že jednu nesprávně. Tam já nesprávně, tyhle jsou správně. Design světa. Design má dobrý Fallout, nebo Fallin, tak. Fallin. Jadené. Jaden bude zase vytížený hoch, ale bude to potřeba. Platforma New od Inventa. Potřebujeme trhák. Stali jsme se z 5 milionů na 25 a teďka se pomalu klesáme, tak trhák, trhák, prosím. Hype myslím adekvátní. Dungeon Crawl se prodával dobře docela. Tak dobrý kombo, tohle jsme trefili. Teď to musí být v pohodě. Mám tady dvě zvýšení platů, takže to z toho taky nejsem nadšený moc. Speciální trénink pro Aliase a další výzkum. Jadena seš jako osina, já ti to řeknu na rovinu, v prdeli. Adventury táhnou, první recenze. Prostě to pořád není ta extra, no. Ale dá desítku, to je v pohodě. Takže už jsme tak nějak trefili. Dáme ještě jednu hru udělám, udělám ještě jednu adventuru. Dám boost tomuhle frajerovi. A sobě.
zatím půjde zkoumat. Hra se prodává v pohodě. To jsem dělal samozřejmě. Ty vole, tak to se prodává jako blázen. Wow, tak na to číslo jsem zvědavý teda. No, 4, 5 milionů za první týden. Tak to jsme docela trefili, no. To jsem teda... To kdyby byla desítková, tak to je nejlepší hra na světě. No taky tím, že jsme tu udělali ten unbox, no, je to pravda. Je to pravda, pravdoucí. Hororovou adventuru, už to mám. No a zase máme spoustu, tak asi tady potom se přestěhujeme, až nám to příště nabídne, tak se budeme stěhovat. Neuvěřitelný, neuvěřitelný úspěch. Říkám, se nám dovyvine ten boost, nám dvěma. Oni ohlásil novou Play System 3. Jo. Si dáme nějaký ten trénink zase. To za chvilku budeme moci specializovat, vidíte? Ano, to je potřeba 200 tisíc, 200 těch výzkumných bodů, no, tak to. A jak jo, to jsou dvě hry, no, vytvoříme dvě hry a máme to, tak ono. Jo, to by se mělo dát trénink ještě. Ty ve jméno jedno. A sobě taky. No, 50 milionů, tak teď se můžeme tuplem stěhovat, to je teda... A přitom je to 16. hra, vydělala nám 3 miliony kusů, prodala. Vydělala nám nějakých 30 milionů možná. No, 33, ty krásu. Neuvěřitelný. Musím se poplácat po rameni. A přitom to bylo tak z ničeho najednou, tak obrovský prodej to. Jo, tak stěhujeme se. Dámy a pánové. Wow! Wow. Můžeme rozlišit další lidi, koupit další dva. To zatím neuděláme, až vydáme další hru. Halo Haribo, já jsme zjistili, že jsme nové, jasný, oni nedal naší univerzity, wow. Nové tréninkové sty, nové tréninkové možnosti, jaké? Jasný. Tak jo, budeme moc posílat na univerzitu zas. Vytvoříme tuhle hru a... Koupíme si další hoch, ne, vytvoříme další hru a skončíme to. Už natáčím strašně dlouho, už ani nevím jak. Tato kancelář je úžasná. Naši výzkumnou, hezky, naši výzkumnou tu. No, ne, na film už je to úplně laboratoř, najít nový tým výzkumníků. A musíme mít aspoň jednoho designového specialistu, tak to bych měl být zase já, protože když ne. Takže potřebujeme designového specialista, aby jsme vytvořili výzkumnou a vývojovou laboratoř. Což znamená, že kdo má nejlepší... Už toho nech! Kdo má nejlepší... Tenhle má nejlepší design. Tak teď jdeme na tu hru. Nebo psíko... Já vlastně nemám žádnou adventuru, já chci hororovou adventuru. Horror! Adventure! Škrný, jako hororovou adventuru znáte, já jsem hororový adventury nehrál, protože já tyhle hry moc nemám rád. Je to Max Payne. Max Payne. Je to taková adventura docela, ne? Mbox, je to horor. Ještě to mám pro ne. Nebudem se v tom vrtat. 3Dčko, to teď frčí, že? A máme velký kontrakty, wow. Což stejně neděláme. Je to tohle frajeřina, takže tohle může jít pryč, tohle může jít pryč, tohle může jít pryč, multiplayer ne, takhle to necháme. Gameplay vývoj charakteru ne, engine tohle, gamepad. Engine může jít vysoce dolů, tohle může jít vysoce, musí jít vysoce nahoru. Takže, kdo má nejlepší design, tenhle, za chvilku 720. V pohodě.
Takže engine, jo, ale náš, jo. Potřebuji dát ten boost. Dialog je design, na inteligence trošku výš, design má trošku výš, dialog je fajn. Design Damianovi, ne. To se vezmu já. Jo. Střední. Už máme na to, abychom si vzali střední budku. Tak. Tady systém trojka nás nezajímá, teďka jsme na Mboxu, takže se o to nebudeme vůbec zajímat. A ty čísla, co tam skáčou, se mě líbí. Ta technologie není nic moc, to musíme zase zvednout malinko. Tady systém trojka vyšla. Design půjde malinko, no a design nemůže jít zase tolik níž, design musí jít výš, zvuky můžou jít níž, grafika musí jít výš. Pojďme objektivní. Jo. Tak už, ne, už nefíče adventury, takže to skončilo těsně předtím, než jsem to rozjel. Tak Max Paint. Je fanoušku bude hodně, možná 400 tisíc, nebál bych se říct 400 tisíc. No, víc než to. Wow. Nejsme pořád ve stovce? Ve top stovce? Ten hype je obrovský, to je strašný. To bude průšvih. Ta hra se moc přecení. Máme tomu zase časek na kilásek. To byš na dovolenou, prosím. Tak jo, hotovka. Máme jako designu, ale to technologie, no. Je mi z toho trošku hejně. Nový výzkum online hraní. Tak já potřebuji tohle první recenze. Yes! Je to dobré. Ty čísla jsou dobrá. Teď. No tak. Informed Gamer je kreten. Aha, tohle taky ne, je to dobrý. Chyba se to prodá. Jestli se to bude prodá jako ta předchozí, tak se nebojím. No, tak úplně ne, ale... Jo, ty prachy v tom jsou. To tam nám šlo, my jsme chtěli udělat malou hru a... A udělám další věc. Který má ten design? Tohle má ten design, viď? Jo. Kurz designu herního. A já budu potřebovat další, já musím udělat ještě jednu hru, to se nedá nic dělat. Já chci vidět tu laboratoř totiž.